Ani nemusíte mít pokerovaný ksicht, aby to! Takže přátelé, v následující písni nám to můžete ukázat. Je to písnička z 80. let, tedy z doby, kdy jste všichni vyrostli, stejně jako my. A samozřejmě součástí téhleté 80. písně bude jako každé 80. písně striptease! A předvede ho kytarista MJ!
Ale pozor, zůstaňte ve vzduchu!